minimálně oběžná dráha. Pane Ovčáčku, dobré ráno. Já mám na vás pár dotazů ohledně skartace toho materiálu o Vrběticích, jestli byste mi mohli říci, skutečně to bylo omylem. Přát krásný den. Dneska jsou Hromnice, je to nádherný svátek. Dobře, ale o tom se nebudeme bavit. Já bych se vás chtěla zeptat, jestli skutečně to bylo skartováno omylem, nebo proč byl tento dokument skartován. V každém případě jste laskava, že jste přišla na Pražský hrad. Dneska je poněkud větrno, že? Je větrno, ale mě zajímá, jestli mi můžete odpovědět, jste mluvčí Pražského hradu, jste placen z peněz daňových poplatníků za to, abyste poskytoval informace novinářům, tak se ptám, jestli mi můžete odpovědět na tu otázku, jestli byl ten materiál skartován omylem, proč byl skartován. Paní redaktorko, je krásný den a opravdu si ho oba dva nebudeme kazit. Že vy nebudete plnit to, za co jste placen daňovými poplatníky. V každém případě ten krásný den vám přeju, ať se vám daří, ať se také daří. Můžete mi říci aspoň, jaký je skartační řád na Pražském hradě, jaká je ta lhůta, po které se mohou skartovat materiály, dejme tomu v tom režimu důvěrné. Znovu opakuji, paní redaktorku, jediné, co vám mohu říct, je popřát vám krásný den. To je opravdu jediné, co vám řeknu. A proč neplníte svoje povinnosti tiskového mluvčího, když jste za to placen z peněz daňových poplatníků? Neplníte, protože vůbec se mnou nechcete komunikovat. Ale s vámi komunikuji, přeji vám krásný den. Já jsem rád, že jste přišla na Pražský hrad. Kvůli tomu jsem sem nepřišla a neptám se vás na to, jak... Kámo, já ze svých daní platím Cápka, aby reportérům říkal krásný den, ty vole, to mě poser. Dobře utracený prachy, no. A to budu příště myslet, až budem vyplňovat daňový přiznání. Na co to jde? To je škoda, podívejte se, jak je tady nádherně, když se podíváte. Nejenom katedrál, ale... Pane Ovčáčku, nedělejte ze mě hlupáka, prosím. Z vás nedělám hlupáka, paní. Můžete mi odpovědět na ten dotaz? Srdečně vás tady vítám a myslím si, že to video už máte, můžete si to dát na seznam, sbírat lajky, napsat tomu komentář a budeme všichni spokojeni. Krásný den. My bychom rádi ty odpovědi, bylo by to lepší. Naschledanou.